Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdravím vás ze svobodného vysílače studia Tapin Radio, zdraví vás tradičně Vítek, tradičně jako každou středu v pondělí a i pátky od 19 hodin, všechny tyto tři všední dny, kdy mě pravidelně slýcháváte od mikrofonu svobodného vysílače. Dnes doprobereme techniky spinu, o kterých jsme se bavili minule, protože minule jsme se začali bavit právě o českých mediálních agenturách, jakým způsobem tyto agentury pracují a jaké techniky spinu používají k nejlepšímu a nejefektivnějšímu ovlivnění české veřejnosti. Takže teď to doprobereme, dneska to doprobereme, protože minule nebylo moc času. Už jsme dovršili téměř 2 hodin, které je vyhrazené na časovou rotaci vysílacího okna každého studia, pokud si samozřejmě studio neurčí jinak, a většinou večer tu máme vždycky hodiny na dračku, takže my musíme opravdu dodržovat ten 2hodinový limit, takže my jsme to nemohli dokončit celé, takže dnes večer ve středu dokončíme tedy mediální agentury, jakým způsobem pracují, jak využívají technik spinu, no a potom přejdeme už k praktické, úplně praktické části, to znamená konkrétní osoby, mediální strategové, volební strategové, experti, poradci, PRisté, mediální agentury a tak podobně, které stojí v zákulisí a ve stínu za různými prezidentskými kandidáty a politickými stranami. Probereme samozřejmě Piráty, probereme ČSSD, probereme Hnutí ANO, probereme TOP 09, kdo za nimi spojí, jaké mají sponzory, a probereme samozřejmě kromě zavedených politických stran, provedeme i prezidentské kandidáty, to znamená Bratislava Kulhánka, Jiřího Drahoše, Michala Horáčka, Marka Hilšera, Pavla Fischera, protože mnozí z nich, jako například Jiří Drahoš anebo právě Marek Hilšer, se rozhodli vstupovat a účastnit se volebního klání a vstoupit do Senátu České republiky v říjnu 2018 tento rok, takže my musíme rozkrýt, kdo v podstatě za nimi stojí, kdo ho sponzorují. Zapomněl jsem i na Mirka Topolánka a Miloše Zemana. Takže všechny tyto prezidentské kandidáty probereme, kdo za nimi stojí, jaké skupiny je podporují, kdo za ně lobuje, protože všichni mají své sponzory, své donátory, svoje skupiny i ideové guru, kteří je podporují, a my se podíváme do zákulisí, podíváme se tam, kam se nikdo téměř nedívá, nebo kam se dívá velmi málo lidí, protože často mnozí nabídou dojem, že image, se kterou vystupují tito kandidáté, je jejich vlastní. A my se podíváme, že to tak není, že to vůbec není pravda a že na každou otázku mají své poradce, co mají říkat, jak to mají říkat, jaký ráz kampaně mají určovat, co mají říkat, jakou, řekněme, tonalitu nebo dikci mají zvolit tak, aby to zasáhlo co největší počet lidí. Opravdu to je promyšlené do co největších detailů, podrobností, a my se podíváme právě nejenom tady na agentury a jednotlivce, co se týče prezidentských kandidátů, ale samozřejmě i na sponzory a agentury jednotlivce, kteří jsou spjati s různými politickými stranami a hnutími. Takže přikročme nyní k technikám, pomocí kterých pracují české mediální agentury, a ty potom, až doprobereme, tak se podíváme právě už do zákulisí praktické politiky, kde se kdo pohybuje a kdo je čím exponentem. Tak pojďme na další techniky spinu mediálních agentur. Další technikou masového ovlivňování veřejného mínění skupinami sociálních inženýrů je takzvaný spin doctoring. O tom jsme tu už dlouhosáhle mluvili. Když ale na spin doctoring pohledneme jaksi českou optikou v rámci předvolebních klání různých rivalizujících politických stran, tak spin doctoring je technika předvolebního boje, kdy donutíte média postavit otázku veřejné volební diskuze okolo jediného a mnohdy banálního zástupného tématu. Vezmete si třeba téma, ve kterém je vaše strana nejsilnější a váš největší soupeř nejslabší. Prefabrikovaný průzkum veřejného mínění, o který se postará zaplacená agentura, potom ukáže, že přesně tohle téma zajímá voliče nejvíc. A najednou to spustí lavinu a pár takovýchto průzkumů změní výsledek voleb. Vezměme si třeba Jiřího Paroubka během parlamentních voleb v roce 2010, kolem kterého se roztočil asi měsíc před volbami v roce 2010 obrovský spin doctoring, protože tehdy si strany ODS a TOP 09 si objednávaly desítky prefabrikovaných průzkumů, které měly za cíl vyvolat dojem u veřejnosti, že Jiří Paroubek škodí ČSSD. Ve skutečnosti to ale bylo naopak. Ve skutečnosti byl Jiří Paroubek pro ČSSD jejich nejsilnější postavou. Ale spin perfektně zafungoval v úzovkách a veřejnost tomu začala opravdu věřit. A najednou se začaly ozývat hlasy i zevnitř ČSSD, že Paroubek není dobrým lídrem.
A bráno čistě technicky, byl tu jeden z nejlepších spinů, kterého jsme byli svědky za posledních 30 let. Pravici se totiž tehdy podařilo pomocí tohoto spinu zlikvidovat předsedu nejsilnější politické strany v té době. Protože ČSSD měla mimochodem spoustu munice v roce 2010, jak tehdy oslabit pravici. Ale šéfem managementu volební kampaně byl tehdy Jaroslav Tvrdík, který byl neschopný v tomto něco podniknout, něco většího. Dále přikročme ke spin doktoringu kolem prezidenta Zemana. Tady se jedná o profesionální, sofistikované spiny, pocházející přímo od amerických mediálních poradců, ministerstva zahraničí Spojených států a od jejich detašovaných pracovišť. Na ambasádách různě, od lidí, kteří řídili rozvrat v Kyjevě na přelomu let 2013-2014, jak jsme zmínili. A cílem spinu okolo prezidenta Miloše Zemana je vytvořit mediální prefabrikát, který pojme česká veřejnost za svůj názor, že český prezident škodí této zemi a že když lidé vyjdou do ulic, tak aby měli pocit, že je to jejich volba a jejich rozhodnutí, že tam byli, ne že je k tomu někdo dokopal nebo je k tomu někdo zmanipuloval. To je přesně situace, která byla rozpoutaná kolem 17. listopadu 2014 v rámci červených karet pro prezidenta Zemana. Musíme si ale uvědomit, že bez 17. listopadu by nikdy nevyšlo do ulic tolik lidí jako tehdy. V tomto ohledu pouze spin využil příležitost tohoto svátku naakumulovat co nejvíce lidí do průvodu. Protože průvod s peticí na Pražský hrad o nějakou dobu později měl už potom pouze nějakých 200 až 500 lidí. Jo? Čili, jak vidíme, nejde o žádné národní hnutí proti prezidentovi. Jde o obrovský mediální spin. Miloš Zeman je terčem velmi agresivního spinu, kterému někteří říkají majdanizace českého mediálního prostoru. A ono je to velmi přiléhavé. Zeman jako nepřítel číslo jedna, podobně jako byl třeba Janukovič v Kyjevě na počátku roku 2014. Když chceme vystavět opravdu architektonicky velmi efektivní a dokonalou prefabrikaci, musíme mít hodně peněz. To myslím je každému zcela jasné. Musíme mít mnoho mediálního prostoru, zaplaceného, noviny, webové servery, televizi, rádio a samozřejmě prefabrikované průzkumy veřejného mínění. O nich jsme už mluvili. Vezměme si třeba modelový příklad, když přijde do agentury klient. Třeba nějaká nová politická strana, kterou nikdo nezná. Ale je to podnikatelský projekt, který má ekonomické zázemí, má bohaté sponzory, má štědré donátory, má za sebou silnou lobbystickou skupinu. A co ta agentura udělá? Agentura jim poradí spinová témata, doporučí jim mediální prostor v médiích a připraví sérii 6 až 8 prefabrikovaných průzkumů, které posílí spinová témata a vyvolají prostě ve veřejnosti představu, že právě tohle nové hnutí má našlápnuto k dobrému výsledku. To je hlavní motor celého projektu, ty předpřipravené prefabrikované průzkumy, které budou ukazovat růst preferencí dané strany. A tomu v médiích samozřejmě uvěří. A voliči tomu tím pádem také uvěří, protože v médiích tomu uvěřili, protože to vyfabulovala, vyprefabrikovala daná agentura. A média logicky tím pádem, když věří, že tahle strana je silná, tak je samozřejmě pustí do vysílání. No a nerozhodnutí voliči mají tendenci takovou stranu potom vyzkoušet a hlasovat pro ní. Protože skupina nerozhodnutých voličů je v České republice obrovská. Jsou to lidé, kteří rádi experimentují, ale zároveň velmi neradi dávají hlas někomu, kdo se do sněmovny nedostane. No a ta agentura prostě předpřipraví prefabrikované podmínky k tomu, aby právě tito nerozhodnutí voliči byli přesvědčeni o tom, že tohle nové hnutí má trvalý růst a určitě se do té sněmovny dostane. A proto je musí volit. A právě to se stalo v případě Věcí veřejných a poprvé se to stalo i v případě hnutí ANO. Často se totiž hovoří o začarovaném kruhu pro nové politické subjekty, že nemají mediální prostor, tak přesně pro tohle tady jsou, tady existují ty mediální a průzkumové agentury, aby ten kruh, ten začarovaný kruh prolomili. Do médií se dostanete pouze v případě, že máte šanci na zajímavý výsledek ve volbách. Abyste ale měli tu šanci na zajímavý výsledek ve volbách, musíte se do těch médií dostat, aby se o vás voliči vůbec dozvěděli, měli šanci dozvědět, protože kontaktní kampaň je sice fajn, ale masy to neovlivní. Ale protože do médií se dostanete teprve až poté, co získáte dostatek voličů, tak to znamená, že se pohybujete v kruhu. A ta agentura dokáže právě ten kruh prolomit. Agentura totiž udělá to, že zajistí prefabrikované průzkumy, ukazující růst preferencí díky spinovým tématům, které daná agentura posune sama do médií, čímž položí rovnítko mezi spinová témata a nový politický subjekt,
který se s tímto spinovým tématem umí nejlépe vypořádat. Další riziko spočívá v tom, že pokud dostatečně dlouho masírujete veřejnost před připravenými prefabrikovanými průzkumy, tak tomu uvěří a začnou růst preference dané strany i v těchto několika málo poctivých empirických průzkumech. Jo? Protože veřejnost totiž po čase převezme ten růst prefabrikovaných preferencí dané strany za svůj názor. Začne o něm být přesvědčena. Přesvědčena, že ta strana opravdu roste. No a nakonec ve volbách pro danou stranu skutečně hlasují. Protože i v poctivých průzkumech vychází najednou najevo, že byli lidé skutečně přesvědčení o síle dané strany. To je právě to nebezpečí, že v podstatě agentura dokáže předem uvařit ty výsledky. Jo? Agentura prostě vybere ze své databáze respondenty, kteří sami sebe označují jako nerozhodnutí voliči a mají tendenci zkoušet nové perspektivní strany. A ta agentura konfrontuje ten vzorek respondentů se vzorkem prefabrikace, to znamená s poctivým vzorkem, a tímto způsobem si ověří, jak je to ve skutečnosti. No a potom radí klientovi nebo politické straně. Takže jde v podstatě o vaření výsledků voleb na objednávku, jak jsem říkal. Jde o techniku převzatou z amerických volebních kampaní, protože ve Spojených státech jsou mediální průzkumové agentury doslova závislé na spinech a na výrobě výsledků voleb. Ta úroveň manipulace spinů a prefabrikace je tam úplně někde jinde ve Spojených státech. A problém nastane, když na to český volič není připraven, tak snadno těmto vyfabrikovaným, vyspinovaným iluzorním realitám z médií podlehne. Vždyť samotný Barack Obama je spin jako z učebnice. Američané si tehdy zvolili do svého čela naprosto neznámého člověka, politika, o kterém nikdy v životě neslyšeli, který byl nějakým černochem a který nikdy nebyl politickým matadorem a pomáhal někde v kanceláři Charity na předměstí Chicaga. A tady spinové téma Change a Yes We Can naprosto rozdrtilo republikánskou kampaň. A teď srovnejme tyto slogany Yes We Can a Change se sloganem Ano, bude líp. Vidíte už ten podobný rozdíl? Naprosto stejná technika profesionálně vedeného spinu a prefabrikace u ANO. V České republice byl třeba předmětem spinu i Jan Švejnar nebo Jan Fischer při prezidentské kandidatuře a jejich americky řízené kampaně dojeli v podstatě na zoufale nízkou volební disciplínu mladých voličů, kteří dlouhodobě chodí k volbám ve větších počtech jenom v podstatě v Praze a v Brně, ale jinak zbytek republiky válcují voliči nad 45 let. Takže spinová témata v Česku přitom oslovují hlavně prvovoliče, ale starší osoby mnohem méně. A čím starší ročník, tím menší pravděpodobnost, že podlehne nějakému spinu. Čím starší ročník, tím odolnější vůči spinu, jinak řečeno. A tohle třeba, sice těsně, ale vyhrálo volby i Miloši Zemanovi v roce 2018, v tomto roce. Mladí, nedisciplinovaní voliči, prvovoliči, disciplinovaní byli pouze v Praze a v Brně a odolnost rezistence vůči spinům u starších voličů, kteří válcují zbytek republiky, protože oni využívají instinkt, intuici a vlastní srdce, které jim napovídá inklinaci k vlastnímu národu, k vlasti, k češství. A to je důležitý atribut, hodnota, se kterou operují mladí voliči v Praze a v Brně, kteří jaksi slyší na ta spinová témata, protože už nemají srovnání s tím, jak probíhaly volby dříve. Jsou prostě už zvyklí na aktuální řízené volební kampaně v tom americkém agresivním spinovém stylu. Tak samozřejmě jsou velmi snadno manipulovatelní, ovlivnitelní těmito chimérickými postavami se sterilním zázemím škrobených přesně podle pravítka a linie globalistických požadavků a měřítek. Vzpomeňme na prezidentské volby v roce 2013. Vzpomeňme na knížete s Čírem jako pankáč, který oslovil mladé voliče díky své jaderné mluvě hovno na košili, prdel a posrat se z toho, který mladým lidem u Karla Schwarzenberka podivuhodně nevadilo, na rozdíl od prezidenta Miloše Zemana, což mě dodnes fascinuje, že ti lidé nemají ani špetku sebereflexe. Vzpomeňme si na období Velké Británie po referendu o Brexitu v roce 2016. Koordinovaný útok na Libru a na hlavní akcie, aby se podpořila hrůzná proroctví, kam se bude řídit země, která odmítne setrvat v Evropské unii. Masivní psychologický tlak občanskými skupinami ve Velké Británii. V Británii to byl například Avaaz, které financují nadace George Sereše, a ti sbírali petici za vypsání druhého referenda jakéhosi.
Za další se využívaly skupiny občanské společnosti v Británii, například Sanovas nebo 38 degrees, 38 stupňů, které prováděly průzkumy takzvaného pokrokového veřejného mínění, aby se ujistila, jaká témata a jaké útoky na Brexit budou nejúčinnější. A to je klíčová technika tohle vyučovaná ve výcvikových kurzech aktérů barevných revolucí. To vychází z návrhu Gena Sherpa. A tyto metody a techniky barevných revolucí, spin doctoringu a přehodnocování určitých výsledků, které dopadly v neprospěch s určitým společenským diskurzem, tak tyto metody a techniky zdokonalil John Carven, což je liberální globalista, bývalý důstojník britské armády, a John Carven se stal šéfem archivu mírového vzdělávání a výcviku. Další fází barevné revoluce je mobilizace davů naštvaných. To je ta mejdanizace českého prostoru, mediálního prostoru. Mobilizace davů naštvaných a zřetelně násilnických protestujících, takzvaných heklerů. To jsou ti hybatelé davu, kteří se vždycky někam postaví s megafonem v ruce, do kterého začnou něco pořvávat, lidé skandují, poslouchají je, média je samozřejmě natočí a odvysílají, čímž se u veřejnosti vyvolá dojem, že to chce dav, že to chce hodně lidí, vždyť jsme přece viděli ty chlápky s megafonem v obklopení desítek lidí v televizi. To je také určitá forma spinu, vytvořit v divácích dojem masivnosti celé akce. A tito hekleři jsou samozřejmě za svou práci velmi dobře placeni. Ať už z neziskového sektoru, přes prostředníky, kteří nechtějí být identifikováni, nebo přímou lobbystickou skupinou, která volí tento agresivní druh spinu. Vzpomeňme si zase příklad. Vzpomeňme si na amerického žurnalistu jménem Pete Hegseth. Pete Hegseth oznámil v přímém přenosu během jednoho z programů Fox News, televize Fox News, že americký finančník a miliardář George Soros mohl mít podíl na nepořádcích, které započaly ve Spojených státech po vítězství Donalda Trumpa v prezidentských volbách v roce 2016. S touto informací přišel i informační portál Daily Beast. A během televizní show Fox and Friends ten novinář Pete Hegseth řekl, že právě Soros a také jiné politické skupiny stojí za masovými nepořádky ve Spojených státech a chtějí zasít v zemi věčnou anarchii a že to nejsou proameričtí liberálové, jejich cílem je zasívat chaos po celé zemi, prohlásil ten žurnalista Pete Hegseth. Takže to nejsou naše výmysly, že by je měl někdo platit. Žádné spekulativní výroky. To pronáší řada žurnalistů, řada novinářů, renomovaných žurnalistů mimochodem, kteří se nebojí říkat pravdu. Všichni si vzpomínáme na masivní černošské protesty ve Fergusonu v Kentucky mimochodem a tehdy The Washington Times uveřejnil informaci, že černošské protesty, které tyto protesty ve Fergusonu a v Kentucky pořádali i v dalších městech, získali od George Soroshe 30 milionů dolarů, tedy 3/4 miliardy korun českých. To je také zajímavá informace, že George Soros podporuje cikány u nás, černochy v Americe, muslimské krimigranty v Evropě. Zajímavé, kam všude tento spekulant takzvaně investuje, že? V médiích najdeme mnoho těchto nepovedených prefabrikátů. Jedná se třeba o průzkumy některých orgánů Evropské unie a různé neziskovky, kde je explicitně poptávka po prefabrikátech za každou cenu. Třeba průzkum toho, jestli jsou lidé šťastní, který stát představuje pro naší zemi největší hrozbu, jestli jsou lidé spokojení se svojí životní úrovní, jestli se lidem žije lépe dnes než před rokem 1989. To jsou nepovedené prefabrikáty a tyto průzkumy nemají žádný potenciál, žádný impact, dopad na společnost. V terminologii jako impact, influencer a další jsme si vysvětlovali v pořadu o typech cenzury a působení s cílem rozradit alternativu různými typy působení na barevné škále, bílá, šedá, černá. Impact znamená dosah, čili tyto nepovedené prefabrikované průzkumy mají jen nulový impact, čili dosah na veřejnost a nemají žádnou vypovídající hodnotu. Protože v televizi uvidí respondent takového nepovedeného průzkumu dvě reportáže o ruské agresi na Ukrajině, no a do dotazníku napíše, že největší hrozbou pro naší zemi je Rusko. Za týden je hlavním tématem v televizi Islámský stát a ten samý respondent napíše, že největší hrozbou pro Českou republiku je nestabilní Sýrie a Irák. Takže tyhle průzkumy jsou naprosto zavádějící a slouží více jako propaganda, než jako nějaký seriózní materiál s nějakou, řekněme, vypovídající hodnotou. Přesto je ale o tyto průzkumy velký zájem, hlavně ze strany médií a televize. Takovým příkladem byla například kauza Pussy Riot. To je učebnicový příklad. Ty holky prostě provedly výtržnost v kostele a policie je logicky zatkla. Zcela korektně, jak by se stalo v každé západní zemi, demokratické zemi, ve Spojených státech nebo i u nás.
No a zahraniční média tu informaci z ruských médií vyzvedla a přenesla ji na hlavní stránky západních novin a serverů ve vyznění, že ruský režim uvěznil disidentskou skupinu. A vyznění těch článků v západním tisku byla hotová surová propaganda, která de facto vysvětlovala, že pokud nemůže člověk v kostele svobodně skákat po oltáři a tancovat za doprovodu zvukové aparatury divoké tance, tak je to projevem totalitního režimu a diktatury nesvobody. Myslím, že tuhle informaci dokonce rozšířila agentura Reuters. Totiž agentury AP, AFP a Reuters tvoří 99% všech mediálních zpráv v Evropské unii a ve Spojených státech amerických. Každou minutu chrlí tisíce zpráv, které okamžitě přebírají národní tiskové agentury jednotlivých zemí a od nich noviny, média a televize. Když půjdeme hluboko zpětně po původu těchto zpráv, tak se nedozvíme, kdo je napsal, kde vznikly, kdo je certifikoval jako validní. Dnes stačí zkrátka certifikace toho, že informace vypadla z jedné z těchto tří agentur a tím pátrání po původu informace končí. A v tom spočívá obrovská hrozba pro informační integritu v médiích a v tom spočívá rozdíl mezi mainstreamem, korporátními médii a alternativou, protože v alternativě probublává na povrch neskreslená pravda. Ta zásadní pravda bez příkras a nějakého vylepšování nebo vyretušování. Prostě čtenář nebo posluchač má možnost se dozvědět pravdu a dát si ji do konfrontace s informačními produkty mainstreamu. Tak, teď nastává čas na to, abychom si zahrali písničku, nějakou hezkou tam vyberu a po písničce se už podíváme na praktické zákulisí české politiky a začneme stranou Piráti. Takže se máte na co těšit, zdraví vás Vítek, vyčkejte po písničce, hezký večer. Písnička nám doznívá, takže jsme tu opět zpátky na svobodné vysílači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio. No a my se věnujeme volebním agenturám a marketingovým strategům, kteří pomáhají nebo které pomáhají, když jsme u těch agentur při nebo během volebních kampaní, jak jednotlivých prezidentských kandidátů v volební kampani 2018, anebo politických stran a i sponzorům, kteří za nimi stojí. Piráti. Začneme Piráty, jak jsme slíbili před písničkou. Piráti měli dva velmi drahé marketingové experty z největších mediálních agentur v České republice. Jakub Horák, někdejší spolumajitel české pobočky reklamní agentury TBWA, ředitele Radka Drába. Tato agentura TBWA patřila do uskupení Omnicom a v červnu 2014 jí převzala agentura Hulabalů. Tu agenturu Hulabalů, mediální agenturu Hulabalů, vedou tři vlastníci. Tim Haines, Martin Cox a Jiří Pleskot. Předtím figuroval tento marketingový expert Pirátů Jakub Horák v agentuře Mark BBDO Křižíkova 160/71 Karlín Praha 8. Jakub Horák také pořádal prezidentskou kampaně 2018 i Mirku Topolánkovi, k němu se také dostaneme za chvíli. Mimochodem z agentury Mark BBDO pochází i Petr Václavek, další reklamní strateg nebo marketingový strateg pro politiky a politické strany, který dělal politickou kampaně Marku Hilšerovi, čili agentura Mark BBDO generuje ty nejprotřelejší markeťáky Jakub Horák, Petr Václavek nebo Petr Topinka, k němu se také dostaneme. Takže ti nejznámější marketingoví experti, ať Jakub Horák, který dělal kampaň Pirátu Mirku Topolánkovi, nebo Petr Václavek, který dělal kampaň Marku Hilšerovi, všichni prošli agenturou Mark BBDO, čili měli bychom si všimnout dvou základních věcí. Tito reklamní experti podporují lidi ze stejného politického tábora. Marek Hilšer, Mirek Topolánek, kteří oba bez mrknutí oka po prvním kole podpořili Jiřího Drahoše. A jednak do jaké míry, to je ta druhá záležitost, které bychom si měli povšimnout, do jaké míry jsou kampaně o reálném obraze, reálném charakteru, povaze kandidátů a do jaké míry je jejich mediálním obrazem tak, jak je chtějí mít marketingoví PR specialisté. Co je skutečný kandidát a co je hmota, kterou vymodeloval jakýsi reklamní strateg, marketingový PR specialista tak, aby se voličům co nejvíce zalíbila. Tohle ještě rozvedu u Mirka Topolánka trochu, který byl přesně vytvarovanou figurou podle profesionální šablony image mediální agentury a expertů podle Jakuba Horáka. Jakub Horák, marketingový expert Pirátů a také Mirka Topolánka, kromě toho dlouho pracoval pro ODS a mimochodem tehdejšímu ministru vnitra Ivanu Langrovi, k němu se také dostaneme, dokonce vymyslel to heslo, legendární heslo dnes už, pomáhat a chránit. To vymyslel právě Jakub Horák, marketingový expert Pirátů.
Marketingový expert Pirátů Jakub Horák také pracoval pro místopředsedu STANu, strany Starostů a nezávislých, Jana Horníka. A spolupracoval také s TOP 09 před Piráty i s ČSSD. Například heslo pro krajské volby 2016 znělo Stát není firma. A to je právě také jeho nápad. Takže to je jenom jeden z klíčových marketingových expertů Pirátů Mirka Topolánka, TOP 09, také člověka ze STANu, ale i ČSSD. Druhým marketingovým expertem, kterého si Piráti najeli, byl Jan Řehák. Ročník 76, ulice Na Pomezí, Košíře, Praha 5, bývalý výkonný ředitel agentury OMD Czech 2012 a někdejší výkonný a obchodní ředitel televize Nova v roce nebo v letech mezi lety 2007 až 2011. V listopadu 2015 si Jan Řehák s bývalým výkonným ředitelem televize Prima Pavlem Kejlou a Veronikou Devátovou, to je zase bývalá klíčová účetní manažerka obchodního týmu televize Nova, založili mediální agenturu Ad Hackers SRO Na Pomezí 1229/19 Košíře Praha 5 a k tomuto novému přístupu ho prý navedlo vystoupení hackera Mitche Altmana a právě Ad Hackers založil Jan Řehák, Pavel Kejla a Veronika Devátová. Takže to je druhá agentura a druhý člověk, který hrál klíčovou roli, ústřední roli ve utváření mediální kampaně a volební kampaně strany Pirátů. Také o štědré, bohaté sponzory nemají Piráti nouzy, protože v polovině září 2017 jim poslal 100 000 korun internetový podnikatel Jan Barta, který je největším akcionářem e-pojištění CZ. Jan Barta spoluvlastní třeba i bulvární server Extra.cz. Určitě jste se s ním mnohokrát setkali, Extra.cz. Vyhledávač nábytků Fabi.cz například to vlastní, anebo analytickou společnost Semantic Vision. Potom dál 160 000 korun Pirátům na začátku léta 2017 přispěl na PR služby spolumajitel investiční skupiny RSE Karla Janečka, kterým je Václav Dejčmar. Právě Václav Dejčmar podporuje stranu Pirátů. Protože právě zástupci rekonstrukce státu Karla Janečka už začínají lobovat u Pirátů, kromě toho, že jim posílají ty peníze. A to je právě vstupování tohoto sektoru do tvorby zákonů a novelizací zákonů. Protože máme tu poslance Lukáše Bartoně, který zastupuje Piráty. Je to jeden z poslanců, který se dostal do parlamentu České republiky. A právě u Lukáše Bartoně lobovali zástupci organizace Rekonstrukce státu Karla Janečka, se kterými Piráté diskutují o možnostech prosazování agendy Rekonstrukce státu, kdy zástupci Rekonstrukce státu Karla Janečka slíbili nejen konzultace návrhu zákona Pirátů, ale i dokonce vnitřních pravidel straně Piráti. Takže nejenom, že jim posílají peníze, ale za to samozřejmě něco chtějí. A chtějí za to agendu, chtějí za to prosazování vlastní agendy skrze poslance Pirátů. Takže všímejme si těchto napojení, kdy jedna firma samozřejmě pošle peníze nějaké straně, no a za to bude chtít nějaké protislužby. Není to jenom tak, pořád to říkáme, není to jenom ze sympatií nebo hezké modré oči, nebo nevím, jaké má pan Lukáš Barton oči, já ho nesleduju. Možná by to třeba homosexuálního poslance Františka Kopřivu z Pirátů zajímalo více než mě, bílého, obyčejného, pracujícího heterosexuála, jaké má Lukáš Barton oči. A proto s ním takto jedná. Já nevím, já to nesleduju, mě to nezajímá. Ale je to v podstatě jedna věc, jakým způsobem dochází k těm lobováním a propojování, kdy jedna společnost, která pošle někomu peníze nějaké straně, samozřejmě požaduje prosazování vlastní agendy. A tou agendou je právě Karel Janeček, Rekonstrukce státu, a takzvaný boj proti korupci. To napojení Pirátů na Rekonstrukci státu Karla Janečka je poměrně silné přes několik poslanců, nejenom tedy přes Lukáše Bartoně, ale i třeba přes Mikuláše Ferjenčíka, což je další poslanec, který byl zvolen do parlamentu České republiky za Českou stranu Pirátů. Mikuláš Ferjenčík díky stipendiu nadace Serešovi nadace Open Society Fund Praha studoval 2 roky na Brentwood School v Essexu ve Velké Británii a také Mikuláš Ferjenčík, jeden z poslanců Pirátů, pracuje pro Janečkovu iniciativu Rekonstrukci státu. Figuruje také jako vedoucí mediálního odboru strany Pirátů a také pražský zastupitel od 11. října 2014. Mimochodem, sestra Mikuláše Ferjenčíka, doktorka Olga Richtrová, se také stala od 21. října 2017 poslankyní parlamentu České republiky. Takže napojení strany Pirátů, nejenom tedy přes Lukáše Bartoně, ale i Mikuláše Ferjenčíka a další poslance, je poměrně silné, abychom si dokázali identifikovat ty vlivy
které se promítají z této iniciativy, která vyvíjí politický lobbying prostřednictvím Pirátů, tak to napojení tady je velmi, velmi silné, když si skládáme všechny ty schůzky, střípky a napojení poslanců na ten jednotlivý subjekt v rámci této iniciativy rekonstrukce státu Karla Janečka dohromady. Dále Pirátům přispěl jeden z nejúspěšnějších českých startupových investorů, spolumajitel Credo Ventures, Ondřej Bartoš. A ten Pirátům přispěl částkou 80 tisíc korun. Dále podnikatel třeba Jan Palaščák prostřednictvím své firmy Road to Interest zaslal Pirátům rovných 250 000 korun. A celkem Jan Palaščák věnoval Pirátům v rámci volební kampaně 435 tisíc českých korun. Podnikatel Jan Palaščák je majitelem známého dodavatele energií Amper Market. Jan Palaščák potom slavil volební triumf s Piráty přímo v jejich volebním štábu. Čili takovýmto způsobem podnikatelé, kteří podporují nějakou politickou stranu, potom s nimi i okázale slaví jejich volební výsledek přímo ve volebním štábu. Zkuste si představit, kdyby nějaký podnikatel, který podporuje třeba SPD, kdyby přišel do jejich volebního štábu a slavil by s nimi úspěch. Jaký poprask, jaký mediální lynč by to vyvolalo. Ale tady podnikatelé úplně nepokrytě slaví ve volebním štábu s Piráty podnikatelé, kteří je sponzorují 435 tisíci korunami, a to nikomu nevadí. To žádný mediální poprask nevyvolalo. Ano, takže všímejme si i těchto licoměrných přístupů médií, jakým způsobem nakládají s jednotlivými politickými stranami. Takže to byla strana Piráti, pojďme se podívat na Mirka Topolánka, na agentury a jednotlivce kolem Mirka Topolánka, o kterém jsem vám slíbil před chviličkou v rámci Pirátů, v rámci Jakuba Bartáka, že se na něj podíváme detailněji. Takže Mirku Topolánkovi dělal propagační prezidentskou kampaň Jakub Horák, který zároveň vytvářel mediální kampaň, jak jsme si řekli, i Pirátům pro volby do parlamentu 2017. Dále za kampaní Mirka Topolánka stál bývalý europoslanec Edvard Kožušník. Ke až příliš profesionálně vedené kampani Mirka Topolánka bych se rád stručně vyjádřil. Od doby, co Mirek Topolánek odešel z aktivní politiky, se k problémům na politické scéně vyjadřoval velmi, velmi sporadicky. Takže jeho kandidatura, velmi překvapivá kandidatura, na poslední chvíli ohlášená kandidatura, nebyla přirozeným vývojem nebo jakýmsi vyvrcholením nějaké kontinuální snahy Mirka Topolánka ovlivňovat veřejný politický život, ale jakési impulzivní rozhodnutí. A potom je otázka, jestli může dělat vůbec prezidenta někdo, kdo podléhá jistým impulzivním vlivům, že až na poslední chvíli se rozhodne pro něco, pro cokoliv. A celá kampaň Mirka Topolánka byla vedena velmi profesionálně z pozice Jakuba Bartáka, který předtím dělal kampaň Pirátům. Z hlediska politického marketingu nešlo Topolánkově marketingu téměř nic vytknout. Timing, načasování, výběr kandidáta, mediální prezentace, využití outdoor reklamy, plakáty, marketing, práce na sociálních sítích, ani náznak amatérismu. Celá ta akce byla velmi pečlivě vymyšlená, naplánovaná a samozřejmě velmi dobře zaplacená a byla zjevně nákladná. A vzhledem k naplánování a časové exekuci kampaně je také jasné, že to financování muselo být zajištěno předem a že se při takovém rozsahu finanční náročnosti nešlo spoléhat na drobné donátory. Na poslední chvíli Mirek Topolánek dal dohromady kromě drobných donátorů i několik podporujících politiků. 12. prosinec 2017 prezidentskou kampaň Mirka Topolánka, na ní přispěl Vladimír Dlouhý částkou 2000 korun. Vladimír Dlouhý, jenom stručně, ročník 53, ulice Boženy Hofmestrové z Braslav, Praha 5, od roku 1978 do roku 89, konkrétně do prosince 89, člen KSČ, potom najednou člen ODS. Od roku 1997 byl investičním poradcem banky Goldman Sachs pro střední a východní Evropu, nyní prezidentem České hospodářské komory. Nesmíme také zapomenout na členství Vladimíra Dlouhého ve skupině Bilderberg. 8. prosince 2017 zase přispěl Mirku Topolánkovi na jeho kampaň Alexandr Vondra částkou 17 861 Kč. Alexandr Vondra, ročník 61, Sobotecká ulice, Praha 10, obdržel medaili v podobě ocenění v roce 1999 od Nadace pro demokracii, čili National Endowment for Democracy, NED. O té chystáme pořad stejně jako o všech amerických institucích, které působí v České republice. A dále
Alexandr Vondra zasedá také v Rockefellerově trilaterální komisi spolu s dalšími několika Čechy. Vladimír Dlouhý, místopředseda Evropské sekce dokonce, to jsem zapomněl zmínit. Potom Jiří Kunert, Karel Schwarzenberg a Pavel Telička, tak tito všichni zasedají v rámci Rockefellerovy trilaterální komise. Alexandr Vondra také spoluzakládal spolu s dalším bývalým velvyslancem Spojených států Michalem Žantovským, nyní ředitelem knihovny Václava Havla, Zdeňka Bakaly, PASS, čili Program of Atlantic Security Studies. Program atlantických bezpečnostních studií byl think tank, jehož cílem bylo identifikovat a analyzovat otázky a problémy zahraniční politiky a bezpečnosti v oblasti transatlantických vztahů a pomoci navrhnout praktická řešení a způsoby čelení těmto problémům. Tento program PASS byl sice v roce 2005 ukončen, byl ale okamžitě nahrazen institutem Prague Security Studies Institute, čili Pražský institut bezpečnostních studií, takže jména se mění, cíle zůstávají stejné. Alexandr Vondra byl jednatelem americké lobistické firmy Dutko Worldwide Prague v České republice, TIN 641/4 Praha 1, lobující za umístění amerického radaru v Brdech 2007 a 2008. Dále nebudeme rozvádět, to je jenom takový medailonek ke každému člověku, který Mirka Topolánka podporoval. Dalším člověkem, který podporoval Mirka Topolánka 5. prosince 2017, mu přispěla místopředsedkyně ODS Alexandra Udženia částkou 20 000 korun. Ještě jako členka Pražské městské rady, nyní první místopředsedkyně ODS, Alexandra Udženia znala vlivného lobbystu a kmotra ODS Romana Janouška, protože měli vedle sebe v Chorvatsku vily a Alexandra Udženia s Romanem Janouškem trávili také dovolenou na lodi. Téhož dne, tedy 5. prosince 2017, také Mirku Topolánkovi přispěla Daniela Filipiová částkou 10 000 korun. Daniela Filipiová je od roku 1997 členkou ODS, na kterou si vzpomínáme třeba hlasováním pro návrh na vyznamenání bratří Mašínů nebo návrhem pro registrovaná partnerství v červnu 2006. A mimochodem, podle analýzy zpravodajského serveru ihned.cz z června 2014 vyplynulo, že se Daniela Filipiová účastnila pouhých 3193 hlasování z celkového počtu 7896 hlasování. Takže se neúčastnila 59,56% hlasování, tedy přes polovinu, což byla nejvyšší hodnota absencí mezi senátory v té době. Ale Mirku Topolánkovi se podařilo ulovit i velké ryby a tím se právě dostáváme k onomu podnikatelskému projektu, o kterém jsem hovořil, příliš profesionální na poslední chvíli v souvislosti s kandidaturou Mirka Topolánka na prezidenta České republiky, protože mezi Topolánkovi sponzory patřil miliardář a majitel energeticko-průmyslové skupiny EPH Daniel Křetínský. Daniel Křetínský Mirku Topolánkovi zaslal 350 tisíc korun v jeho volební kampani. Známe mediální dom Czech News Center, dříve Ringier Axel Springer. Vlastníkem je Daniel Křetínský samozřejmě, proto o tom mluvím a možná by stálo za úvahu zkusit provést analýzu, jak deníky Blesk nebo Reflex inzerovali a propagovali pozitivně Mirka Topolánka během prezidentské kampaně, nebo Echo 24 například, kde má dost redaktorů názorově blízko k Reflexu Daniela Křetínského, ve kterém mnozí z nich z redaktorů Echo 24 dříve pracovali. Třeba že Jan Klenor, který financuje Balšínkovo Echo 24, pochází z Bakalovy Patria Finance. Tak pokud máte, vážení posluchači, někdo chuť a čas pomoci v odkrývání dalších vazeb a propojení, zkuste prosím provést tuto analýzu výskytu Mirka Topolánka v Reflexu, v Blesku, anebo Echo 24 v listopadu a v prosinci 2017 a lednu 2018. Uvidíme, třeba se toho někdo z vás ujme a jaký bude výsledek. Dále podnikatel blízký skupině PPF nejbohatšího Čecha, multimiliardáře Petra Kellnera, Richard Beníšek. Ten Topolánkovi zaslal milion korun, rovný milion korun. Investiční skupina PPF, jak víme, vlastní například Home Credit, Airbank, Českou pojišťovnu, k tému pomohl třeba Ivan Kočárník, ministr financí Klausovy vlády, Saska, Telefonika, O2 Arena a tak dále. To všechno vlastní skupina PPF Petra Kellnera. Nebo Mirku Topolánkovi přispěl právník a bývalý ministr vnitra za ODS Ivan Langer částkou 50 000 korun.
Vzpomínáme si na kauzu s Markem Přibylem, bývalým šéfredaktorem Mladé fronty Babišovi, který měl Babišovi předávat spisy z živých materiálů. Ty nahrávky uveřejnil na Twitteru účet Julius Schumann. A tento účet Julius Schumann měl údajně patřit vlivnému podnikateli Ivanu Kyselému v Olomouci, přítele právě Ivana Langra. Mimochodem, tento Ivan Kyselý byl odposlechnut v rozhovoru s náměstkem olomoucké policie Karlem Kadlacem nebo jeho podřízeným Radkem Petrujem, jak plánovali trestní stíhání tamního podnikatele, člena ČSSD Jaroslava Králíka nebo Hanu Kaštilovou Tesařovou. Tak to je jeden z kamarádů, jeden z blízkých přátel Ivana Langra. Mimochodem další známý Ivana Langra je třeba fotbalový boss a podnikatel Tomáš Paclík. Ještě ohledně Marka Přibyla, tak další informace na ministra vnitra Milana Chovance a policejního prezidenta Tomáše Tuhého Přibylovi předával Stanislav Hájek, bývalý elitní policista v útvaru, který se zabýval odposlechy, podobně třeba jako Tomáš Almer v souvislosti s kauzou Rád. Mimochodem Andrej Babiš se sešel s Ivanem Langrem v listopadu 2005, což bylo v době, kdy ODS navrhovala vyšetřovací komisi v souvislosti s privatizací Unipetrolu, ve které hrál Andrej Babiš hlavní roli. Protože Andrej Babiš instaloval do čela Unipetrolu bývalého ředitele Lovochemie Pavla Švarce. Takto k Unipetrolu, my jsme o Unipetrolu mluvili v souvislosti se společností OFI, švýcarskou a Ameropou a potom Markem Davidem Richem, tímto mezinárodním zločincem, který vlastnil části akcií v rámci nebo přes firmu Ameropa právě Agrofertu Andreje Babiše, tak my jsme o něm mluvili v rámci privatizace Unipetrolu, kdy došlo k té záhadné transakci před privatizací v roce 2001. Potom žena Ivana Langra je Markéta Vobořilová, nyní Langrová, ta soudila v rámci kauzy tykadel pana Smetany, který přikreslil Ivanu Langrovi tykadla a jeho žena tohoto člověka soudila. Ivan Langer má vazby třeba na bývalého policistu z hospodářské kriminálky a šumperského podnikatele Vratislava Kutala, který byl jednou z hlavních postav v obchodě s lehkými topnými oleji. Vzpomínáme si na 90. léta a na zákony ministerstva financí, řízené Ivanem Kočárníkem tehdy a jeho náměstkem Janem Klakem ohledně lehkých topných olejů, na které se nestahovala spotřební daň. Známe vazby Ivana Langera na Luďka Sekiru, přítele Františka Mrázka, mafiánského bose z Posvětí a tak dále. Čili Ivan Langer také sponzoroval volební kampaň Mirka Topolánka. Pokud si všechny tyto věci dáme dohromady, tak myslím, že je zcela evidentní, že to byl podobně profesionální podnikatelský projekt, podobný tomu Babišovu, jenom ne pro jakýsi dlouhodobý horizont, jako u ANO, ale jen ad hoc na prezidentské volby 2018 v rámci Mirka Topolánka. Možná to byl jenom poněkud nákladný test na to, jaká je nálada ve společnosti na vznik nového politického subjektu. Jehož mediální tváří by se mohl stát právě Mirek Topolánek. Kdo ví? A ještě bychom neměli zapomenout na tvůrce projevu Mirka Topolánka, kterým byl Martin Schmarz. Další organizátorkou a poradkyní Topolánkovy prezidentské kampaně byla bývalá politička pražské ODS Gabriela Cloudová, která také pracovala jako blízká poradkyně Mirka Topolánka. U Gabriely Cloudové, ta je také zajímavá postava, protože tam je to trošku složitější, abych vysvětlil všechny ty souvislosti, abychom pochopili tu její pozici. Začněme od Česko-arabské obchodní komory, Czech Gulf Business Council, kterou vede pražský advokát Robert Pergl, který má úzké vazby na lobbysty napojené na ODS, Tomáše Hrdličku a Romana Janouška. Toho zná třeba Alexandra Udženia, první místopředsedkyně ODS, jak jsme se o tom bavili před chviličkou. Ten právník Robert Pergl, šéf Česko-arabské obchodní komory, je také předsedou komory administrátorů veřejných zakázek a taktéž členem expertní skupiny Ministerstva pro místní rozvoj k zákonu o veřejných zakázkách a právě bratr Andreje Babiše, Alexandr Babiš, byl do představenstva té Česko-arabské obchodní komory angažován jako prodloužená ruka českých i arabských biznismenů směrem k Andreji Babišovi. Potom třeba zmiňme Petra Bendla, to byl středočeský hejtman, který se obchody v Perském zálivu začal aktivně zajímat, podnikl tam dokonce i několik cest, dnes je mimochodem v poslanecké sněmovně Petr Bendl členem meziparlamentní skupiny pro státy Perského zálivu. A kromě šéfa této česko-arabské obchodní komory, právníka Roberta Pergla, mají také obchodní zájmy s Araby vedle Petra Bendla i Petr Závodský.
Petr Závodský udržuje čilé vztahy s obchodníky z Perského zálivu přes 15 let a ten Petr Závodský byl mimo jiné poradcem Jana Mládka ČSSD a také Pavla Bělobrádka KDU-ČSL a také měl Petr Závodský úzké vazby na nejbližší poradkyni Mirka Topolánka, také političku ODS Gabrielu Cloudovou. Gabriela Cloudová má tedy úzké vazby na jejího exporadce Petra Závodského, který udržuje čilé obchodní vztahy s arabskými investory přes 15 let. A právě tato Gabriela Cloudová byla organizátorkou a poradkyní kampaně Mirka Topolánka. Probrali jsme Piráty, probrali jsme Mirka Topolánka, my si zahrajeme písničku, takový hudební předěl, pauzu si dáme, no a potom se podíváme na ODS, ANO, ČSSD a budeme pokračovat i ve výčtu dalších politických stran a prezidentských kandidátů jednotlivců. Takže zůstaňte s námi, dozvíte se spoustu zajímavých věcí. Hezký večer. Právě máme po písničce, která nám dohrává, takže jsme tu zpátky ze Svobodného vysílače. Vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio, posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, ve kterém probíráme jednotlivé politické strany a hnutí a také jednotlivce v rámci prezidentských kampaní v roce 2018, kdo je sponzoroval, kdo je v zákulisí, kdo stál za jejich podporou a kdo v podstatě řídil jejich volební kampaně. Přecházíme plynule ke straně ODS. Občanská demokratická strana měla v parlamentních volbách 2017 za agenturu slovenskou agenturu Komplot Advertising, která zase stála za kampaní Andreje Kisky v roce 2014, zejména její spolumajitel Adam Znášik, který je expertem na politický marketing. Kromě Adama Znášika tuto agenturu Komplot Advertising vlastní člověk jménem Peter Heidi. Tito dva, kromě Andreje Kisky, pracovali i třeba pro maďarskou stranu Most Heat na Slovensku. A kromě toho, že byl Adam Znášik poradcem předsedy ODS Petra Fialy, má agentura Komplot Advertising další firemní klienty, například Business Lease, Istrobanku nebo NES. Povšimněme si, jak přemýšlí tito marketingoví strategové, protože Adam Znášik se třeba vyjadřoval k Mirku Topolánkovi a podle Adama Znášika by Topolánek v jiné situaci potřeboval se dostat do hlavního pelotonu, potřeboval zaujmout, přišel na poslední chvíli, takže samozřejmě začal dupat. Zprvu to vypadalo, že by to mohlo fungovat, byl tam elán, jenže potom vyšel první průzkum podle Adama Znášika a bylo to ztracené, protože v tu chvíli už problém nebyl v té kampani Mirka Topolánka, ale v tom, že lidé nezapomněli, jak dodal Adam Znášik. Takže tady oni skutečně odkrývají karty, tito političtí marketingoví strategové, protože si stěžují na to, že lidé nezapomněli. Tady odkrývají karty, protože jim je jedno, jestli je jejich klient bezúhonný, koho zastupují, ale prostě agentury se spoléhají na to, že lidé zapomenou a oni, reklamní marketingoví političtí strategové, pak mohou využívat techniku brainwashingu, spinu, prefabrikovaných průzkumů, tedy vybývání mozku. A pokud by lidé zapomněli, co Mirek Topolánek prováděl během jeho politického působení, tak by to bylo podle Adama Znášika správně. Jenže Adam Znášik pláče, že lidé nezapomněli a proto bylo všechno špatně. Ne proto, že sám Topolánek je špatně, ale že lidé nezapomněli a to je to špatně, ano. A proto musíme shromažďovat informace o každém podobném klientovi, o každém člověku, který se z ničeho nic postaví do čela nějaké strany nebo volby. Musíme detailně prověřovat, co je to za člověka, na koho měl napojení, co má s kým společného, kdo ho podporuje, kdo za něj lobuje, protože jinak se stane to, co by si tyto mediální agentury, včetně Adama Znášika, přáli, že zapomeneme. A s tímto fenoménem zapomínání během několika let tyto mediální agentury operují. Pokud nám vymažou paměť, nebo pokud my sami si vymažeme paměť, potom budeme náchylní podlehnout různým prefabrikovaným průzkumům, spinům a tak podobně. Vždyť jsme se o tom v pondělí bavili. Pokud jste si pořád neposlechli, prosím, je to podstatný úvod do tohoto komentáře a v podstatě i do reklamních agentur politických, nebo řekněme strategických mediálních agentur klientů, kteří podporují jednotlivé prezidentské kandidáty anebo i politické strany. Je to velmi důležitý úvod, jakým způsobem agentury pracují. Proto voliči starší než 45 let volili Miloše Zemana. Mají paměť, nezapomínají, nenechají se zmanipulovávat různými prefabrikáty a spiny těchto mediálních agentur. A proto mladí lidé volili Jiřího Drahoše, protože nemají to srovnání, nemají paměť a proto jsou první na ráně, kteří podlehnou profesionálním prefabrikacím a spinům. Tak prosím, nezapomínejme. Nezapomínejme i třeba na Václava Klause mladšího,
kterého máme za vlastence horujícího za české národní zájmy, bojujícího proti inkluzi, multikulturalismu a tak podobně, to je všechno skvělé. Ale štědrým sponzorem jeho soukromého gymnázia PORK, jehož byl dříve ředitelem, byl Martin Roman, někdejší ředitel ČEZu. Martin Roman byl významným sponzorem soukromého gymnázia PORK Václava Klause mladšího, které věnoval přes 28 milionů korun. Ale také Škoda JS, která přispěla částkou 40 milionů korun a která získala od ČEZu s Martinem Romanem v čele významné zakázky. Možná si třeba někdo z nás vzpomene, že po jmenování Martina Romana ředitelem ČEZu v roce 2004 se generálním ředitelem akciové společnosti Pražské služby stal bratr Martina Romana Patrik Roman. A možná si také někdo z nás vzpomene, že bývalými majiteli Škoda Plzeň, kromě Tomáše Krska, byl právě Martin Roman, později také ředitel ČEZu, Michal Kurecký a Jiří Zapletal. Martin Roman byl jeden z nejvýznamnějších sponzorů soukromého gymnázia PORK Václava Klause mladšího. Uvědomme si, že všichni velcí kluci se znají, všichni velcí kluci si pomáhají, všichni velcí kluci se podporují. Určitě mnohé z vás tato informace ohledně gymnázia PORK Václava Klause mladšího překvapila. A nebo vás překvapí další informace, že bratr Jana Krause, Michal Kraus, dělal poradce před prezidentskými volbami 2008 Janu Švejnarovi. Michal Kraus je politolog a dělal také externího poradce České televizi po roce 1989. A nebo vás třeba překvapí další informace, třeba že Jiří Grigar, populární vědec, popularizátor vědy, člen spolku Sisyfos, vzpomínáme si na jeho zanícený aktivní boj za umístění amerického radaru v Brdech, kdy Jiří Grigar proslul svým výrokem, ve kterém přirovnal odpor české populace proti umístění radaru ke strachu z hromosvodu před 100 lety. 1. února 1992 se Jiří Grigar stal místopředsedou nově vzniklé Rady České televize. Do 31. ledna 1997 v Radě ČT předsedal Karel Kino, později jeden z vrcholných představitelů pro Havlovské Unie svobody a poté ministr obrany v letech 2005 až 2006. Dalším předsedou Rady České televize stal právě Jiří Grigar a jeho místopředsedou se stal Karel Steigerwald, bývalý kádr SSM, Svazu socialistické mládeže, plus signatář Anticharty a pozdější novinář deníku Mladá fronta Dnes. Zajímavostí také je, že tchánem Jiřího Grigara je bývalý senátor za Občanskou demokratickou stranu a bývalý ředitel Komerční banky Richard Salzman, nechválně proslulý svým šéfováním v Komerční bance v době jejího tunelování. A třeba během voleb do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky v roce 2017 Jiří Grigar podpořil bývalého ministra kultury za KDU ČSL Daniela Hermana. V přímé volbě prezidenta České republiky v roce 2018 Jiří Grigar podporoval Jiřího Drahoše. Jiří Grigar navíc zkritizoval podobu veřejné debaty před volbami, ve které důraz kladený na téma migrace označil za iracionální. Také pro nikoho možná překvapivé informace. A to je právě ta tragédie, přátelé. Nezapomínejme, protože jinak podlehneme manipulacím, brainwashingu, prefabrikacím a spinům těchto mediálních agentur a PR politických marketáků, kteří by si přáli přesně to, abychom zapomněli, abychom zapomínali. Na to oni spoléhají, že zapomeneme a budeme tvárnější. Nebo Adam Znášik ze slovenské agentury Komplot Advertising, která podporovala ODS při parlamentních volbách 2017, uvedl, že svízel volebních duelů je, že kdykoliv se proti něčemu vymezíte, zmizí vám část prostoru, ve kterém se můžete pohybovat. Určité procento lidí tím naštvete. Proto si musíte, podle Adama Znášika, opatrně vybírat témata, kde se nedostanete do konfliktu s voliči. To je přímo učebnicový příklad Jiřího Drahoše a modelový příklad uvažování dnešních politiků, kterým tito političtí strategové radí být co nejméně konkrétní, mít co nejméně názorů, mít co nejméně jasných transparentních vyjádření, být co nejméně čitelný tak, abyste náhodou někoho nenaštvali a nedostali jste se do konfliktu s nějakým táborem voličů. Tohle přesně tyto agentury chtějí, aby měl politik otevřená dvířka, aby byl co nejnečitelnější a tím, aby se zalíbil pokud možno všem. Jenomže to má přesně opačný účinek. Všímejte si, že přesně tímto způsobem politici uvažují a jednají. Takové ty keci, že řešení je příliš komplikované,
komplexní, nelze ad hoc stanovit politické řešení, protože to vyžaduje mnoho diskuzí, mnoho debat, mnoho schůzek, mnoho setkání, mnoho konferencí, mnoho jednání napříč politickým spektrem, že je populistické prohlásit jasné, jednoznačné, čitelné a průhledné stanovisko, všechno, co jenom trochu zavání čitelností, průhledností, konkrétností, tak politici označí za populismus nebo demagogii, jen, aby se vyhli za každou cenu nějakému jasnému vyjádření. Proč? Protože by přece mohli naštvat nějaké voliče, se kterými by se mohli dostat do konfliktu, řečeno ústy Adama Znášika i ostatních mediálních agentur. A musíme si položit základní, zásadní otázku. Chceme takové unifikované tovární kusy politiků, kusy s továrním nastavením operačního systému nemyšlení, které modelují a chrlí fabriky mediálních agentur a kterým pouze vytváří jakousi mediální image, jako brojlery jednoho za druhým, všechny podle stejné šablony, slizké, úhybné, zákulisní, zákeřné, vypočítavé, úlisné, partajní korytaje, kteří nejsou schopni zaujmout jednoznačné vyjádření nebo nastolit jednoznačné řešení, protože je tyto mediální agentury učí přesný opak. Partajní korytajové, kteří jsou schopni 12 let fungovat v jedné straně, aby v zápětí přešli do strany jiné a prohlašovali, že nechtějí referendum o vystoupení z NATO. A když se jim to druhý den v hlavě rozleží, tak začnou uhýbat a vysvětlovat, že to tak přece nemysleli, že přece jsou pro referendum i o vystoupení z NATO. A někteří, kteří sami sebe nazývají alternativci, kteří brojili proti jízdám vojáků NATO přes české území každý rok, tak od tohoto okamžiku najednou otočili o 180 stupňů a najednou jim NATO přestalo tak vadit. A přesto si stále říkají alternativci. Chceme takové politiky, chceme takové bezvýrazné, nekonkrétní, mlhavé, nečitelné, neprůhledné, škrobené trosky, naprogramované z genu Jiřího Drahoše, u kterých nevíme, jací oni doopravdy jsou, ale my to vlastně víme. Jsou pro multikulturní, jsou pro globalizační, jsou pro inkluzivní, jsou pro homosexuální a sjednocující prvek jsou protinárodní. Takže takto uvažují mediální agentury, včetně jednoho ze spolumajitelů slovenské agentury Komplot Advertising, Adama Znášika, která dělala prezidentskou kampaň Andreje Kisky a která pomáhala i s parlamentní kampaní ODS v roce 2017. Například Zdeněk Bakala věnoval v roce 2010 15 milionů korun straně ODS a TOP 09 věnoval 7,5 milionů korun a Věcem veřejným tehdy 6 milionů korun. To bychom si také měli zapamatovat. V ODS působí podnikatel a mocenský hybatel Roman Jurečko. Také se na něj zaměříme někdy v nějakém příštím pořadu. Jaromír Jágr třeba, to jsme možná někteří z nás nevěděli, Jaromír Jágr, legendární hokejista, zaslal ODS v roce 2012 4 miliony korun. Dalším podnikatelem, který podporuje ODS, je Oldřich Vojíř, který ODS věnoval v roce 2012 milion korun, nebo Radek Štourač z brněnské firmy Kinali Soft. Nezapomínejme také na rodinu Kláry Sovové, která v roce 2006 věnovala ODSC 6 milionů korun. Tehdy za ní lobovala poslankyně za ODS Eva Dundáčková, myslím, že se jmenovala. Také nezapomínejme na podnikatele Václav Hrdlička a Josef Stránský a jejich realitní firmu Domum nebo Hamburg. Také firma Varhy první stavební Václava Hrdličky podpořila ODS v roce 2012. Oba podnikatelé, jak Václav Hrdlička, tak Josef Stránský, poslali ODSC v roce 2012 9 milionů korun. Příliš často se také nemluví o tom, že v parlamentních volbách 20. a 21. října 2017 ODSC zaslal celkem 3 miliony korun Ivo Valenta, vládce českého hazardu a vlastník parlamentních listů například, a jeho bratr Miroslav Valenta ODSC zaslal ve třech splátkách další milion korun. Hovoří se o největším dotačním podvodu ROP Severozápad, kde figuroval tehdejší šéf Petr Kušnírs, který byl odsouzen na 7 let ve vězení za ovlivňování dotačních projektů v hodnotě 1,4 miliardy korun. Do té funkce ho obsadila strana ODS, konkrétně tehdejší předseda regionální rady Jiří Šulc.
ODS možná jako nejvíce ze všech stran proslula svými kmotry a lobbysty už od dob Marka Dalíka napojeného na Mirka Topolánka. Dále je to namátkou Tomáš Hrdlička, pražský lobbysta napojený na ODS, který má úzké vazby na Ivana Langera z ODS. Ivan Langer je aktuálně zakladatel a šéfem Cevro institutu v Praze, to jsem zapomněl říci, když jsme probídali Ivana Langera. Dále třeba Ivo Rytik, ten se vyskytoval v telefonickém spojení s Janou Naďovou. A v jeho vinohradské vile se mimochodem našlo 120 až 150 milionů korun v hotovosti a několik desítek kilogramů zlata. Potom je tu také Jiří Toman a Roman Janoušek, kterého znala ještě jako členka pražské městské rady, nyní první místopředsedkyně ODS Alexandra Učenia. Můžeme vzpomenout také Dalibora Mlejnského, bývalého starostu největšího sídliště v Česku, tedy pražského jižního města, který psal magisterskou práci na téma založení Pražské univerzity, napsané na Univerzitě Jana Amose Komenského, ale ze dvou nezávislých posudků, například posudek Jiřího Stočese, který vyučuje na Pedagogické fakultě Západočeské univerzity, tak z těchto posudků vyplynulo, že valná většina jeho magisterské práce byla doslova opsána. Celé strany tu byly doslova okopírovány. Nyní je Dalibor Mlejnský členem zastupitelstva za hnutí Jižní město, náš domov. Ale víte, jak to je. Jednou ODSák, pořád ODSák. V roce 2014 Útvar pro odhalování organizovaného zločinu zasahoval u bývalého starosty Prahy 11 Dalibora Mlejnského i celého zastupitelstva v souvislosti s podvody z pozemky a výstavbou na Praze 11. O rok později policisté obvinili Dalibora Mlejnského z machinací kolem prodeje pozemků. V případu bylo obviněno i 28 tehdejších zastupitelů. Ale co se nestalo? Mnozí z nich jsou ovšem stále na původních postech a opět fungují v řadě komisích, které rozhodují o nové výstavbě na Praze 11. Tedy rozhodují o věcech, ze kterých byli o rok předtím obviněni. Tak toto přece v Česku chodí, protože máme přece prezumpci neviny. Takže určitě to na ně narafičil nějaký zlý konkurenční lobbysta Miloš Zeman nebo Vladimír Putin. Jsou přece bílé lilie na hnojišti podvodů. Takže nejenom tito lidé patří, podporují a sponzorují stranu ODS. A zejména tady agentura Komplot Advertising Adama Znášika, která jim pomáhala v parlamentních volbách v roce 2017. Zahrajeme si písničku a po písničce budeme pokračovat v dalším rozkrývání. Tentokrát si vezmeme na přetřes hnutí ANO Andreje Babiše. Máte se skutečně na co těšit. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, hezký večer. Tak máme po písničce, takže jsme tu zpátky. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače a před písničkou jsem slíbil, že se vrhneme na hnutí ANO a potom i na ČSSD, což budou asi dvě poslední strany dnes v tomto pořadu, protože přece jenom toho povídání a těch různých vlivů, které jsou obestřeny kolem politických stran, je takové množství, že si musíme nechat i něco na třetí díl. Původně jsem tady zamýšlel, že tohoto pořadu budou dva díly, nicméně je toho tolik, že další strany a hlavně jednotlivce, jako je Marek Hilšer, Pavel Fischer a nebo Jiří Drahoš a další si necháme na příště, na pondělí 5. března, myslím, že bude. Takže dnes se vrhneme na hnutí ANO a potom na stranu ČSSD, protože tady je to trošku jednotné, protože oni se ty agentury prolínají tak trošku v rámci ČSSD, které si různé jednotlivce, reklamní nebo marketingové politické strategie a agentury přehazují, mediální agentury. Takže hnutí ANO. Alexander Braun byl volebním strategem Andreje Babiše a v minulosti Alexander Braun pomáhal s volební kampaní třeba britskému premiéru Tonymu Blairovi nebo Hillary Clintonové dokonce. Alexander Braun je Američan českého původu. Alexander Braun je ředitelem úspěšné PR vlivové agentury SKD Knickerbocker, která má pobočky rozeseté v největších amerických městech a kterou třeba server Politico zařadil mezi tři nejmocnější lobbystické kanceláře Nového Washingtonu, tedy Washingtonu po zvolení Donalda Trumpa. Někteří z nás možná zaznamenali kauzu ve Spojených státech amerických, kdy tento americký nejvyšší soud uznal homosexuální manželství počítačového konzultanta v Ohio, Jima Bergefla, s druhým homosexuálem Johnem Arterem.
Rozhodnutí to bylo skutečně klíčové, protože nařídilo všem 50 státům USA uznávat svazky párů stejného pohlaví. Bylo kolem toho hodně emocí, hodně povyku, hodně diskuzí, především v republikánské straně. Republikáni dávali najevo, jak se jim verdikt nelíbí. A agenturou, která pomáhala přesvědčit americkou veřejnost, že se dělo správně, že se děla správná věc, byla právě kancelář SKD Knickerbocker, která za tuto kampaň mimochodem získala oborovou cenu Sabre Awards jako nejlepší lobbystická agentura roku 2015. A právě Alexander Brown, tento Američan českého původu, přestoupil do této firmy SKD Knickerbocker z jiné agentury PSB. A právě PSB je tou mediální agenturou, která radila ČSSD dříve v roce 2010 s kampaní jejich a potom i Babišovi v rámci hnutí ANO. Kromě Alexandra Brauna, který radil s volební kampaní nejprve ČSSD a potom ANO, tak radili další agentury ANO. A to byla třeba Kalmia Planet Petra Topinky, která za rok 2016 utržila 6,2 milionu korun za úspěšnou krajskou a senátní kampaň v roce 2016. Firma Kalmia Planet, Opletalová 1013/59, Praha 1. Vlastníkem je Petr Topinka, ročník 72, ulice Antala Staška, Krč Praha 4. Předsedou dozorčí rady je dr. Michal Chruma, PhD, ročník 73, Domažlická ulice, Žižkov Praha 3. Členkami dozorčí rady této Kalmia Planet Petra Topinky jsou Lucie Krajná, ročník 79, ulice Krukavičkárně Praha 9 a Markéta Kutilová, ročník 76, terasy Unhošť. Petr Topinka už pro ANO pracoval v roce 2013, byl tvůrcem většiny jejich sloganů, například Nejsme politici, makáme. Petr Topinka byl dříve ředitelem agentury Mark BBDO. Ano, slyšíte dobře, Mark BBDO, ve které dříve figuroval Jakub Horák, který dělal kampaň Pirátům nebo Mirku Topolánkovi, ale v Mark BBDO působil také Petr Václavek, který dělal prezidentskou kampaň Marku Hilšerovi. Čili agentura Mark BBDO generuje skutečně ty nejprotřelejší markeťáky. Jakub Horák, Petr Václavek nebo Petr Topinka. Další agenturou ANO byla Production Team, té stejné Markéty Kutilové, která figuruje i v předchozí Kalmia Planet. Production Team Markéty Kutilové sídlí na stejné adrese jako Kalmia Planet, čili Opletalova 1013/59, Praha 1. Jednatelkou je tedy Markéta Kutilová, ročník 76, terasy Unhošť a společníkem je dr. Michal Chruma, PhD, ročník 73, Domažlická ulice, Žižkov, Praha 3, kterého známe také z předchozí Kalmia Planet. Takže lidé z těchto agentur se v podstatě jaksi mísí dohromady, prolínají. Další marketingoví a volební strategové ANO byli Marek Prchal, který se specializuje na komunikaci na sociálních sítích například. Marek Prchal dříve působil v TOP 09 třeba a také okrajově pracoval v rámci prezidentské kampaně Karla Schwarzenberga v roce 2013. Dalším volebním strategem ANO byl Marek Hanč s jeho mediální agenturou PR Lab, který měl na starosti vztahy s médii mimochodem a je velkým znalcem zákulisí a pražské politiky. Do týmu ANO Marka Hanče přivedl vedoucí divize komunikace ANO Vladimír Vořechovský. Marek Hanč před působením v ANO od zhruba ledna 2017 pracoval také pro ODS, nejdříve jako asistent pražského primátora Pavla Béma a potom přešel do služeb tehdy nadějného Bohuslava Svobody, kterému pomohl vybudovat image bojovníka proti kmotrům a proti levárnám v pražských zakázkách. Potom Marek Hanč vstoupil do služeb ministra průmyslu a obchodu Jana Mládka z ČSSD a také částečně pracoval pro finanční skupinu J&T. A také vedl neoficiálně krizovou komunikaci pro pražskou primátorku Adrianu Krnáčovou z ANO. Dalším volebním strategem byla Anna Matušková. Anna Matušková před působením v ANO už pracovala pro dvě politické strany, ale rovněž pracovala v prezidentské kampani pro Karla Schwarzenberga v roce 2013, ve které působila jako strateg kampaně. Ale zároveň v tomtéž roce 2013 pracovala Anna Matušková jako poradkyně pro hnutí ANO.
Také Anna Matušková pracovala v kampani na Slovensku pro stranu SAS Richarda Sulíka, jedná se o tvrdě pravdolářskou partaj. Anna Matušková, a to jsem si nechal nakonec, Anna Matušková dříve působila jako místopředsedkyně správní rady think tanku Evropské hodnoty. A bývalá místopředsedkyně správní rady Evropských hodnot nyní působí jako volební strateg hnutí ANO. Opravdu skvělé. Tak, to bylo hnutí ANO. Pojďme se podívat na ČSSD, protože, jak jsem se zmínil, agentury a lidé kolem ANO se prolínají i částečně s ČSSD. ČSSD si před volbami v roce 2010, když to vezmeme trochu komplexněji, obšírněji, najala první americkou agenturu Pensham & Bedland, čili PSB, budeme jim říkat PSB ve zkratce, aby jim radila, jak vést volební kampaň, jak nastolovat témata, jakým způsobem se vymezovat vůči politickým konkurentům, soupeřům, tak zde jim radili američtí marketingoví a PR specialisté z agentury PSB. Jakoby ale to nestačilo. Před posledními parlamentními volbami 2017 si ČSSD najela další, druhou americkou volební agenturu, marketingovou agenturu nebo mediální agenturu, která pomáhala v kampani třeba Baracku Obamovi, Berniemu Sandersovi i Hillary Clintonové. Šlo o mediální agenturu STG. Zde se jednalo konkrétně o partnerku firmy STG Julianu Smutovou a viceprezidenta firmy STG pro veřejné kampaně Daniela Kennena. Díky úspěšné Obamově prezidentské kampani získala partnerka firmy STG Julianne Smutová post v Bílém domě, ze své kanceláře potom plánovala a koordinovala společenské akce a předtím radila americkým demokratům s několika kampaněmi, například i do amerického senátu. Julianna Smutová měla na starosti finance v Obamově kampani v roce 2007. A podržte se, teď to přichází, ta propojení, Julianna Smutová, která radila ČSSD v parlamentní kampani v roce 2017, zároveň prosadila Andrew Shapirova na post amerického velvyslance v České republice. Druhý člověk, kterého si ČSSD vybrala, aby jim radil, jak vést volební kampaň, byl Dan Kennan, viceprezident té firmy, agentury STG pro veřejné kampaně. On se podílel na volební kampani jak Obamy, Baracka Obamy ve Wisconsinu, tak i Hillary Clintonové. Dan Kennan byl vyslán Clintonovou do Severní Karolíny například několik týdnů před volbami, aby jí tady získal více Afroameričanů a vysokoškoláků. No a Clintonová to ovšem projela, samotná agentura STG měla několik amerických konzultačních společností, které se podílely na kampaních dokonce v Rumunsku nebo v Maďarsku. Tady vidíme, jakým způsobem americké agentury ovládají mediální prostor i v dalších zemích, nejen tedy v České republice. Nyní s nimi diskutovali ČSSD, jak prý zatočit s populisty a s libotechnami. V této agentuře právě pracuje Čech amerického původu, onen Alexander Brown. Ten Alexander Brown, který dělal kampaň Andreji Babišovi. Teď tato agentura dělala kampaň ČSSD. Navíc matka Alexandra Brauna, Dana Braunová, pracuje rovněž v magazínu Právo a do jejich článků podsouvá neskutečné PR o uprchlících, kdy v každém svém rozhovoru s herci klade dotaz na migranty, že jim musíme pomáhat. Ona dělala rozhovory třeba s generálem Petrem Pavlem nebo Tomášem Halíkem 23. prosince 2015 o tom, jak Zeman táhne naší republiku dolů místo nahoru a kdo volí Zemana, spojuje se s tím mravně nejhorším ve společnosti a tak podobně. Tedy tato agentura STG byla považovaná za stěžejní v rámci kampaně ČSSD 2017 a rodinnými vazbami je propojená na magazín Právo. V roce 2017 ČSSD radil také Jiří Chvojka. Jiřího Chvojky jsme si mohli poprvé všimnout jako mluvčího dodavatele počítačů projektu Internet do škol, ještě za dob Zemanovy vlády. Ten projekt potom skončil policejním vyšetřováním a skončil dříve dokonce než začal. Potom Jiří Chvojka se objevil o zhruba 5 let později v roce 2006 a Jiří Chvojka se v tomto roce 2006 podílel na volební kampani ODS, kam ho přivedl tehdy vlivný člen ODS Vlastimil Tlustý. O 2 roky později, v roce 2008, ho Jaroslav Tvrdík, tehdejší volební manažer strany ČSSD, přetáhl právě k této straně ČSSD. ČSSD také z kampaní radil PR odborník Jan Vávra z agentury Aristo PR, Zelenečská 113/21, Hloubětín, Praha 9.
Jednatelem tedy, jak jsme si řekli, této firmy je Jan Vávra, ročník 74, Bulharská ulice, Vršovice, Praha 10. A členkou dozorčí rady je Martina Vávrová, ročník 77, také Bulharská ulice, Vršovice, Praha 10, logicky. Ale v roce 2006 radila ČSSD s volební kampaní agentura Pensionen Berland, čili PSB, a klíčový člověk z této agentury, Alexander Braun, o kterém jsme právě hovořili, potom radil ve volební kampani Andreji Babišovi a jeho hnutí ANO. ČSSD také s volební kampaní radil Jan Pinár z agentury McCann. Jakýmisi šedými eminencemi, tahajícími za nitky v zákulisí, jsou Sobotkovi blízcí spolupracovníci, spojenci. Lobista, expert na zákulisí praktiky sněmovního prostředí s propojením na někdejšího ministra obrany a volebního manažera ČSSD Jaroslava Tvrdíka a také přítel Radka Pokorného, mimochodem právníka s úzkými vazby na Bohuslava Sobotku, tím člověkem je Martin Hoferek, spolumajitel agentury Merit Government Relations. Nebo další lobista, který pomáhá a vyskytuje se v šedém zákulisí ČSSD. Mimochodem úzký spolupracovník ex-ministra vnitra Milana Chovance a tím člověkem je Miloš Růžička z agentury Bison & Rose. Právě Martin Hoferek a Miloš Růžička pomohli Bohuslavu Sobotkovi ustát krizi v roce 2013 v rámci legendárního lánského setkání vedeného Michalem Haškem, kdy se ho tito straničtí kritici pokusili odvolat. Nepodařilo se. Právě tito dva pomohli Bohuslavu Sobotkovi. Dalším úzkým spolupracovníkem a spojencem Bohuslava Sobotky je Tomáš Prouza, dříve vládní tajemník pro evropské záležitosti. Takže nejbližší Sobotkovi spolupracovníci jsou Tomáš Prouza, advokát Radek Pokorný, to je celkem jasné, lobista Martin Hoferek a Miloš Růžička. Jako poslední dnes se podíváme na KDU-ČSL, protože to bude celkem krátké, stručně se o nich zmíníme. Ti to nejsou tak zajímaví, ale například za 300 tisíc korun, to je celkem zajímavé, si nechala KDU-ČSL vyrobit reklamní videospot od Filipa Renče. Filip Renč v minulosti točil kampaně pro Miloše Zemana například, nebo pro ODS. Fotografie a grafické práce pro KDU-ČSL zajišťovala agentura Espresso Communications, za kterou stojí kreativci z Havasu Eduard Kauba a Vilém Kabzán. Konzultační služby si KDU-ČSL platí u LCG 365 Consulting Františka Lamberta. To by bylo vše v rámci volebních agentur, v rámci mediálních agentur a jednotlivců, kteří se podíleli na volebních kampaních. My jsme se tedy podívali na dnes na Piráty, Mirka Topolánka, ODS, Hnutí ANO a stranu ČSSD, také i KDU-ČSL. Příště se podíváme příští pondělí, to znamená 5. března, se podíváme na Marka Hilšera, Miloše Zemana, Vratislava Kulhánka, Realisty, to bude také zajímavé, SPD, TOP 09, Pavla Fischera, Michala Horáčka a Jiřího Drahoše. Takže skutečně to bude velmi výživné, máte se opravdu na co těšit. My vám děkujeme za přízeň, za pozornost, za sdílení těchto všech pořadů Svobodného vysílače, protože je důležité, prosím, sdílet tento pořad, ať ze sociální sítě na naší facebookové stránce Svobodného vysílače, anebo právě na kanále YouTube, odkud můžete rovněž naše pořady sdílet. Tak prosím, sdílejte tento pořad, sdílejte i ostatní pořady Svobodného vysílače, protože je důležité tyhle informace dostat co největšímu počtu lidí. Takže to by bylo vše, zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju vám hezký zbytek středy, zůstaňte s námi dál, protože přivítáme Tomio Okamuru, předsedu Hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, Tomio Okamura, který bude za chvíli od 21 hodin hostem Joe Doležela z LA, ze Spojených států amerických v Kalifornii. Takže se máte opravdu na co těšit a chystáme pro vás samozřejmě řadu dalších zajímavých pořadů. Takže nenechte si ujít, sledujte náš program, sledujte také stránku Svobodného vysílače na Facebooku, protože tady prezentujeme i informace, které se do vysílání nevejdou. A my chystáme i další pořady, další velmi hutné a na informace výživné sité pořady, takže opravdu sledujte nás, aby vám nic neuniklo. Takže to je vše, přeju vám hezký zbytek večera, zůstaňte s námi.
vámi dál, protože chystáme pro vás další pořady. Svobodný vysílač samozřejmě vysílá 24 hodin denně. A já se na vás budu těšit tento pátek od 19 hodin s šéfredaktorem zpravodajského portálu Ironet.cz panem VK. No a potom v pondělí, kdy dokončíme tyto zmíněné jednotlivce a strany v rámci prezidentské kampaně a volebních kampaní parlamentních voleb 2017. Hezký večer a zůstaňte s námi.